Ahoj, děti, stranu 38 nadepsanou D1. Zakončíme třetím cvičením. Vidím zde delší zadání, tak vám chvíličku počkám. Ještě jednou přečtu já. Podle příkladů vybarvy geometrická tělesa a stejnou barvou vybarvy také kartičku s jejich správným názvem. Tak jeden řádek uděláme společně. 7 plus 6 máme vybarvit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak jo, to tady mají dobře. Plus 6, plus 1, plus 2, plus 3, hele, to jsme na desíce plus 4, plus 5, plus 6, rovná se 13, tak to taky vypočítám a teďka vybarvit také kartičku s jejich správným názvem. Co je tohleto? Koule, kde pak to je napsaný? Juj, až tady, takže stejná barva je tahle taková žluto. Oranžová, tak rozumíte? Bezvadný. Dejte se do práce samostatně, vyřešte. Máte vy potom přerušené video, no a až to uděláte, tak se podíváme na řešení. Ano, fajn. Tak možná, že to trvalo trošku déle kvůli tomu vybarvování. Já si vezmu to řešení, zase to trošku roztáhneme, aby jsme to lépe viděli. 7. 6 rovná se 13, znázornili jste A, tady je to koule, to jsme taky tak udělali. 7 plus 7 rovná se 14, znázornili jste A, tohle je stejnou barvou, modrou, vybarvený kužel. 7 plus 5 rovná se 12, stejnou fialovou barvou, vybarvený jehlan. Tak, 7 plus 8 rovná se 15. Znázorněno na geometrických tělesech, kterým říkáme krychlé. 7 plus 4 rovná se 11 a zde jsou zelené kvádry. Takže zeleně je kvádr vymalovaný a tady ještě 7 plus 9 rovná se 16 a hnědých je zde 16 válců. Takže válec. Tak, výpočet, dobrý. Znázornění taky máte. A tady, zelená, červená, hnědá, modrá, žlutá nebo oranžová. A tady, fialová. Máme? Výborně, takže zkontrolováno. A další cvičení je za námi.